Vítejte u nového dílu Upce on Air. Naším dnešním hostem je Adam Procházka, student fakulty ekonomicko-správní a úspěšný tanečník. Adame, vítej u nás podcastu. Moc krát děkuji za pozvání. Ty jsi teď nedávno slavil velký úspěch na mezinárodních závodech v Hanoji, kde jsi společně se svou partnerkou získal první místo v kategorii Rising Star a čtvrté místo v kategorii Open. Tak co pro vás tento úspěch znamená? Tak tento úspěch pro nás znamená, že jsme se koletně vrátili zpátky do naší taneční přípravy, jelikož jsme oba dva já i moje taneční partnerka nastoupili nově na vysokou školu a musím říct, že se nám teda tento výkon zadařil. A jak to na takové soutěži vypadá? Byly to pro vás nervy? Tak nervy to samozřejmě jsou na každé soutěži. Je to tedy uh, velká soutěž po dlouhé době, ale musíme říct, musím říct, že jsme se teda s tím poprali kvalitně. A je to pro vás zatím největší úspěch? Největší úspěch bych asi takhle hnedka neřekl. Myslím si, že můj i mé taneční partnerky. Největší úspěch je zatím semifinále na World Open, který se konal v Kishteleku. Uh -huh. A týden tady po těch závodech v Hanoji následovalo mistrovství Evropy. Jak se vám tam dařilo? Tak na mistrovství Evropy se nám dařilo tak, že jsme bohužel nepostoupili do čtvrtfinále jako druhý nepostupující pár, ale myslím si, že tato reprezentace České republiky byla velice kvalitní. A byla to pro vás nejvyšší soutěž, na které jste kdy byli, nebo už jste někdy v minulosti takhle reprezentovali na Evropě nebo na světě? V minulosti jsme reprezentovali Českou republiku na mistrovství světa, které se konalo teda taky v Polsku, v Elblagu. A to byla naše šestá soutěž společná. A na kolika soutěžích jste letos byli? Jak dlouho trvá taneční sezóna? Taneční sezóna trvá celý rok, krom dejme tomu nějakému deadlineu dvou měsíců prázdnin, ale i v tento, v tyto měsíce jsou nějaké taneční soutěže, tudíž každý taneční pár si tak nějak rozvrhne svoji taneční sezónu, a aby ji pořádně uplatnil a aby získal nějaké pořádné tituly a ocenění. Takže kolik závodů se dá za rok stihnout? Za rok se dá stihnout klidně i 100 závodů, ale na vyšší úrovni, kterou teďka s tanečním partnerkou tancujeme, tak okolo 30. Mýváte třeba před závody trému? Před závody trému já osobně nemývám. Moje taneční parterka trochu ano. Spíš mám trému, když už vstupuji na taneční parket, ale jak se pustí hudba, tak už ta tréma opadá. A jak náročná je příprava na soutěž? Tak každá příprava na každou jednotlivou soutěž se trochu liší. Záleží, kolik soutěž má přilášených párů. Ale kdybychom to vzali z nějakého obecného hlediska, kdy na tanečním parketě bude tedy 30 párů, takže to bude tříkolová soutěž, tak se musí mít minimálně jedno až dvě kola natrénováno na vrch, tudíž trénujeme na 5 až 6 kol, abychom v pohodě zajali. Už jsme v úvodu trošku zmínili tvou partnerku, tak jak dlouho spolu tancujete? S partnerkou teď už to je dva roky a jeden den tancujeme a seznámili jsme se v Praze přes jednoho trenéra, který díky němu tedy tuhle tu cestu s mojí taneční partnerkou podstupu. Bylo pro vás těžké se, se synchronizovat. Jak dlouho vám to trvalo? Tak synchronizace nám trvala necelý týden a půl, což samozřejmě neznamená, že ta synchronizace byla nějaká kvalitní, ale chtěli jsme podstoupit mistrovství republiky, které se konalo měsíc, dva na to, takže jsme museli rychle vyjet na nějakou soutěž, abychom zjistili, co v nás vlastně je, jako taneční pár. A zjistili jste, že vám to klape. Asi ano. Vy spolu trávíte spousta času. Na tréninkách, na soutěžích, tak nemýváte spolu občas ponorku? Ponorku díky bohu musím zaklepat, že ne. Každý máme sice své vlastní životy, ale jak si nastínila, máme hodně společného i trávíme spolu hodně času, ale díky třeba našem, našim kondičním přípravám, které se liší. Já ji mám třeba zde a Veronika v Praze tak tou kondiční přípravou se nám ty hlavy vlastně vyčistí a jsme v pohodě na, to, na ten další trénink, kdy vlastně můžeme makat to začátku. A kolik času ti zaberou tréninky týdně, ať už s partnerkou nebo i solo kondiční příprava? Tak uh, s partnerkou trénujeme každý den v týdnu, kromě úterý. V úterý mám vlastní kondiční přípravu a vlastně na tréninku strávíme nějaké ty tři hodinky o víkendu, Díky tomu, že máme zázemí v taneční škole, tak tam můžeme trávit díl. A je těžší najít taneční partnerku nebo tanečního partnera v tanečním světě? Tak určitě najít tanečního partnera. Jelikož uh, hodně žen, mladých dívek chce začít tancovat, je to jejich záliba, ale kluci jsou takový tvrdohlaví, bych řekl, že do toho moc nechtějí jít. Já sám jsem hrál hokej a vlastně jsem změnil svoje ambice a začal jsem tancovat a velmi rád. Je mezi mládeží velký zájem o tancování? Myslím, že teďka díky Stardance a hlavně díky tamnějším tanečním kurzům se tato popularita rychle zvedla. Musím teda poděkovat i sociálním aplikacím, kdy naši mistři, jak to jsou, můžou být i světa nebo Evropy, vlastně postují nějaká své taneční videa, takže to má samozřejmě velký dosah, tak mezi mládeží tato úroveň vlastně uh, popularizace toho tance zrostla, ale samozřejmě není to tak až moc uh, populární jako třeba hokej, fotbal, což může dělat kdokoliv s kamarády, když si zajde ven. Takže můžeme říct, že třeba nějaký tanečky na TikToku můžou za to, že víc dětí chodí na tancování? To bych úplně neřekl, ale myslím si, že to pomohlo. A vlastně ty děti nějakým způsobem pohybovat se na hudbu, to je vlastně esenciální pro tanec. Takže bych spíš řekl, že trendy věda od mistrů, kteří vlastně tancují už ten daný styl, tak tím pádem si myslím, že jak se to dostane do kontextu a do očí těch malých dětí, tak si myslím, že k tomu mají blíž. Mm -hmm. Ty jsi trošku nastínil i Star Dance, tak nedáme to se nezeptat, sleduješ letošní ročník? Jako každý tanečník pečlivě sleduji, jelikož jsem nedávno složil porodcovské zkoušky třetí třídy, takže si myslím, že by to pro mě takový problém nebyl, ale samozřejmě každý po roce i poroci ve Stardance to mají velice těžké, jelikož ty čísla jsou každá jiná a každý musí brát v potaz, koho vlastně na tanečním parketu zrovna Už se někdy porocoval soutěž? Soutěž jsem zatím ještě taneční neporocoval pod svazem českého uh, tanečního sportu, ale měl jsem tu zkušenost porocovat třeba v tanečních naše soutěže, takové mezi našimi tanečními konkurzisty. Máš ve Stardance nějakého favorita letos? Tak určitě uh, pro mě je tedy standardní styl blížší, takže pro mě je favorit teďka Dan Keškemety. To je tanečník a ne celebrita? Ano, tanečník. A umíš si představit, že bys ty někdy byl v roli tanečníka ve Stardance? Tuto roli si umím představit, ale nyní se nějak jakoby aktivně nesnažím o to, tu spolupráci. Ty jsi zmínil, že ti jsou blížší standardní tance, tak proč se rozhodl právě pro ně a ne pro latinu? Tak uh, standardní tance pro mě jsou víc uh, založeny na tom párovém souznění, vlastně kdy každý musí respektovat toho druhého a když se toto nestane, tak ta uh, vlastně je vidět nějaká vina, nějakej, nějaký error v tom páru. Zatímco v latinských tancích, tak uh, třeba tanečníci mají nějaké poz, nějaké uh, variace, kde jsou daleko od sebe a můžou si vlastně jakoby jezdit to své. Ale zas na druhou stranu, když jsem toto nastínil uh, s těma latinskými tancema. člověk, který je energetický a rád se předvádí, tak bude pro něj blížší ty latinské tance který tanec je tvůj nejoblíbenější? Tak můj nejoblíbenější tanec je tango. Argentinské tango. <laughs> Máš nějakou taneční metu? Něco, čeho bys chtěl dosáhnout v tanečním světě? Tak teďka se připojíme na mistrovství světa, kdy vlastně bychom chtěli se probovat do té 24 do toho čtvrtfinále, co se vám na mistrovství Evropy nepovedlo. A kde se to koná? Toto mistrovství se koná v Lotyšsku, v Salaspils. Už jsme se dostali k tomu, že díky tancování hodně cestuješ. Byl jsi v Hanoji, byl jsi v Polsku, teď se chystáš do Lotyšska, tak kde ještě jsi díky tancování byl? Tak díky tancování jsme tady s Veronikou procestovali skoro celou Evropu, takže určitě padla tam i Itálie, i to Maďarsko, ten Kištelek, teď to Lotyšsko. A samozřejmě každá ta sezóna je trochu jináčí. ty soutěže se konají trochu jinde. A vlastně máme i destinace, do kterých se rádi vracíme, jelikož ta soutěž tam je každoročně, což byla třeba ta Hanoi, anebo třeba uh, ta Itálie, kterou jsem zmínil. A jsou tohle tvoje oblíbené taneční destinace, nebo máš nějakou svůj srdcovku? Tak ta srdcovka bude asi ten Větnam, jelikož to je zatím nejdál, kde jsme se společně podívali, ale musím říct, že bych mohl i uh, zmínit tu Itálii. Tam jsem si to velice užil. Když takhle vycestujete na závory, máte čas poznat i něco jiného než tenešní parket? ochutnat nějaké jídlo, podívat se na památky? Určitě. Třeba uh, tento rok v Hanoji ve Větnamu jsme měli celý týden, který vlastně pouze dva dny nám zabírala soutěž. To se nám minulý rok jakoby ne nepovedlo, jelikož jsme uh, na rychlo scháněli tenky a vyšlo nám to na čtyři dny, tento výlet, ale tato rok se nám podařilo a mohli jsme i ochutnat místní, místní jídlo, naštít místní kulturu, poznatý A třeba i když jsem říkal ohledně toho Polska nebo toho Maďarska, tak tam samozřejmě není na to prostor. Jezdíme do těchto destinací autem, takže to je takové na otočku. Musí se jako sportové zdržet nějakou přísnou životosprávu? <laughs> Určitě. A teďka jsem s tím měl problém, jelikož jsem maturoval, tak ty bohužel trochu přibyly. ale um, s Veronikou máme sachredou dietu. takže si zakládáme hodně na rýži masu kuřecím. Ale samozřejmě to není jen to. Jídlo by mělo být jako barvičky a stavíme samozřejmě duhu. Tak to se vám asi líbilo v té Asii, kde je spousta koření, spousta barev. Ano, určitě. Moc jsme si to tam užili, oba dva máme rádi Asii a musíme říct, že bychom se tam rádi vrátili, hlavně kvůli tomu jídlu. Máte nějakou vtipnou historku spojenou právě s cestováním nebo se závody? Ano. Zrovna ten Větnam, tento rok, tak jsme tam mám neodletěli. Jelikož se stala chyba ve vízu. A, větnamská ambasáda nám překlikla vlastně datum expirace na pasu, místo jedničky na dvojku a Turkish Airlines nás nechtěli pustit do letadla. Ale nakonec to dobře dopadlo, předpokládám, když jo. jste tam závodili a uspěli jste. Jo, jo museli jsme podepsat reverse, že teda celá cesta je na nás, kdyby se něco stalo, že nebudeme nic po nich vymahat a nebudeme s nima řešit žádný spory. Mm -hmm. V úvodu jsem řekla, že nejsi pouze tanečník, ale jsi i student u nás fakulty ekonomicko-správní. Jak se ti daří skloubit studium a výkonnostní sport? Tak samozřejmě skloubit jakýkoliv sport, vrcholový je těžké s vysokou školou. Ale snažím se a myslím si, že to zkouškové období uh, nějakým způsobem prozradí, Jak, jaká je moje zkouška. Já ti budu držet palce na zkouškové a ještě nám prozradí, jaký obor na FESC studuješ. Studuji hospodářskou politiku a veřejnou správu se zaměřením na finanční zprávu. Co tě na tom nejvíc baví? Tak uh, jelikož pocházím z gymnázia, které bylo zaměřené na přírodovědecké vědy, tak uh, je pro mě hlavně i díky tancování a nějakým způsobem se řízením našeho tanečního klubu blíží vlastně hospodářství a finance. Máš nějaký oblíbený předmět? Tak můj nejoblíbenější předmět je mikroekonomie, ale myslím si, že by se dalo i do tohohle balíčku zaří, zařadit i veřejnou zprávu. Máš už nějaký plán, čemu by se chtěl věnovat po škole, tedy mimo tance? Úplně mimo tance, mimo tanec bych se nechtěl vychýlit, chtěl bych nějakým způsobem řídit taneční školu, takže si myslím, že je potřeba vlastně mít nějakou zkušenost s řízením firmy a s financemi. Tak to zní jako skvělý plán. Já moc děkuji, že jsi přijal pozvání k nám do podcastu a moc ti budeme držet palce na následující mistrovství světa. Já moc děkuji za pozvání a moc děkuji. Hostem dnešního dílu podcastu Upce on Air byl Adam Procházka, tanečník a student fakulty ekonomicko-správní. Já moc děkuji, že jste si nás pustili, že jste nás poslouchali a budu se těšit na viděnou a naslyšenou zase u dalšího dílu.